dámy a pánové, protože se vám předchozí video ze hry LEGO Wars líbilo, tak je mi samozřejmě velikou ctí vás přivítat u druhého videa z této úžasné hry. A jdeme si trošku, kozičko, opatrně, no nepadej, jdeme si trošku zahrát. Já jsem tuhle hru chvíli hrál, to znamená, že právě jsem tuto obrovské něco sjel na koze, jen tak mimochodem, kdybyste koukali, co jakoby dělám. Já jsem tuto hru chvíli hrál, to znamená, že už vím přesně, jak to tady funguje, jakmile rozbíjíte takhle ty věci, tak za ty dostáváte ty penízky, které vidíte v levém horním rohu, a za ty penízky si následně můžete kupovat ty věci, kterých jste se jich již dotkli, takže pokud já tyto věci, které tady vidíte, mám už jakoby sebrané, což vidíte, že mám, protože se mi neobjevují vlastně v mém inventáři, to by mi zahlásilo, jak jste viděli právě v tom předchozím videu, pokud jste ho neviděli, tak se jen tak mimochodem na něj koukněte, a protože všechny tyto věci mám pořízené, respektive už jsem se jich dotkl, tak si je mohu koupit za ty penízky, které získávám právě ničením těchto věcí. A tady nějaké vozidlo, to teda nevím, jestli už jsem měl, takže já si do ní vlezu. A právě tadyhle, tohle vozidlo se mi jako přidal do inventáře, takže já následně se ho mohu pořídit. A teď s ním samozřejmě mohu zadarmo jezdit a drtit tady jednotlivé věci. Bože, to je super, tahle hra je boží. Nebojte se, dneska si trošku postavíme, já jsem právě nabral koníka, jen tak mimochodem. Dneska si už trošku postavíme něco, aby jsem tuto hru vám předvedl i v tom dalším směru, a to je právě to stavení, nejenom objevování, ale i to stavení. Já se hrozně moc těším na budoucnost téhle hry, protože věřím, že bude veliká, a já se na ní opravdu hrozně moc těším. Pokud tady přidají workshop, pokud tady přidají například multiplayer a další stavení různých věcí, sdílení věcí právě v tom workshopu, tak to bude jedna z nejúžasnějších her svého žánru. A to myslím vážně, svého žánru určitě to myslím vážně, protože už takhle v současném stavu je to neskutečně zábavné a mě to baví jen tak si tady blbnout, protože je to LEGO. Jak už jsem říkal v tom minulém videu, je to LEGO a člověk se krásně takhle vrací do svých dětských vzpomínek, a já myslím si, že na LEGO musí mít, pokud se nejedná o vzpomínku, když jste na něj šlápli, tak na ostatní vzpomínky ohledně LEGO musíte mít všichni, musí být pro všechny krásné. Tak tadyhle truhlička, kterou já když rozbiju, tak tam jsou samozřejmě penízky, to už jste mohli také vidět v tom prvním levelu. Teďko jsem sebral tento pařez nebo něco takového, ne v tom prvním levelu a v tom prvním videu jsem se přeřekl. No a samozřejmě já jsem vám říkal, že si teda něco postavíme, tamhle nějaké těžiště ropy pravděpodobně, tak na to já se taky ještě mrknu. Tady je tady toho hrozně moc k objevování, a vzhledem k tomu, že nemáte nikterek omezeno generování nových a nových map, tak je to hrozně moc fajn a krásně takhle si můžete potom nalézt nové a nové věci, a já věřím, že se těch věcí tam bude velice hodně přidat. Co? Je to helikoptéra? Je to helikoptéra, dámy a pánové, helikoptérka. Já se k tomu stavení snad ani nedostanu, protože tady jsou pořád nové a nové věci. Mezerníkem, ježišmarja, to je rychle. To je hrozně moc fajn, tahle hra je tak hrozně moc fajn. Dejte mi vědět, jestli se vám to líbí, abych věděl, jestli v této hře mám pokračovat. Já bych jsem hrozně rád z téhle hry natočil livestream. Bohužel prozatím nepodporuje hraní v okně, ale hnedka jak to bude, nebo hnedka jak se mi to povede vyřešit případné hraní v okně, tak z téhle hry bude livestream, protože ta hra je prostě boží. A na tom livestreamu by se taky samozřejmě dalo více soustředit na to stavení, protože tam by nás tolik netlačil čas. A tady jsou nějací bandité, tak já tady s tou helikoptérou přistanu nahoře. Počkat, tady hezky sem, tak a přistát hezky v klidu, tak, ne, jeď, helikoptéro, jeď, tak, výborně. No tak, výborně, a přistát a vyskočit, helikoptera je snad v pořádku. Tamhle jsou nějací ty bandité a je tady ta truhlička, takže já tu určitě chci dostat, a já si tím pádem vezmu na sebe nějaké vybavení, a to bude puška. Já mám pušku, sebral jsem pušku. Tyhle věci sbíráte z těch velkých beden, což jste také mohli vidět v tom videu. Já jsem základní prvky v tom videu samozřejmě ukázal, a tady na mě mává nějaká žena. Ženo. Výborně, nějaká kovbojka, krása, za tu samozřejmě teda případně mohu hrát, pokud si ji potom pořídím, respektive zakoupím. Tady rozstřílím tu truhličku, tak hezky, vezmu penízky z ní, a určitě chci dostat tamhle ty bandity, tady je
ty seš kouboj, ty seš hodný, že? Ale já chci dostat toho černého banditu. Tak, vystřelím tady, seberu. Tak. No tak, kde seš? A tady je. Tak pojď, vedle. Trefa. Ajej, jdou po mně, všichni jdou po mně. Ne. Ne, au. Ne, ježišmarja, těch je. Ne. Uteč, Marťo, uteč. Na koně, sedni na koně, Marťo, sedni na koně. Sedni na toho koně a uteč. Nedostanete mě živého. Ne, nikdy mě nedostanete živého. Umíš plavat? Umí plavat, on umí plavat. Neboží. Tak jo, nikdy mě nedostanete živého a já se vrátím s nějakým pořádným vozidlem, se kterým vás zdrtím. Tak, tady krásně je měsíc. Ne, oni jdou pořád po mně, no tak to ne, chlapci, tak to ne. To jsme si neřekli, jako. Já mám pušku, vy nemáte nic. Hehehe, a je po vás, výborně. No, to vypadá, jak udělat tomu ještě tady tečku, tak je to jakoby smajlík. No skoro, tady je něco, co ještě nemám, takže to já si jednoznačně vezmu, protože chci mít toho co nejvíce. Výborně, tady to je ve vzduchu. Tak, začíná nám svítat, tak já myslím, kaktus, tenhle kaktus nemám. Tak já myslím, že je ten správný čas na to, abych si něco už postavil konečně, že? Asi ano, tady je krásné místo na to si udělat nějaký krásný rodinný domek, co vy na to? Já myslím si, že jo, tadyhle jsou rovnou sety celé a věřím, že ty se následně potom, pokud tam přibude ten workshop, budou moci sdílet mezi uživateli a já si tady hezky plácnu to sem. Tak, ano, ne, jo, výborně, on to krásně vyrovnává, což je super. Tak, krásně to vyrovnej, udělej nám tady trávníček a baráček a ženu dokonce. A máme tady kluka, no, super, hej, jej, suproš. Ahoj kluku, tady tvůj tačka kouboj. Ženo, kde seš? Ženo, kam mi zmizá moje žena? Ženo, a tamhle je, ahoj ženo. Krásná rodinná idylka, samozřejmě k rodinné idylce patří grilování, takže si něco ogrilujeme. Dámy a pánové, no není tohle sakra boží, tahle hra je super. Ženo, kam jedeš? Ne, žena mi určitě rozbila vozidlo. Jak jinak mi žena určitě, kam se ho poslala? Ježíš, co se s ním udělala, chudák auto? No ne, ty jsi ho rozbilo. Ježíš, divocať. Au. Ježišmarja. Tak, je hrozné, já ho tam musím zaparkovat zpátky. No jo, snad tohle to vyjede to, no, ježišmarja. Jaký blbec ten barák postavil na tom kopci. No samozřejmě, že já, ježiš, to je jaké rychle. Tak, pozor, uhni, já si tady chci, potřebuji zaparkovat. Můžu vědět, proč mi proč mi cizí člověk seká trávník? Jak tam zahučel? Ježiši, můžete mi nechat ty věci tady být na tom mém, u toho mého baráku? Sekej, Marťo, sekej ten písek, no to je vážně super, je vážně hrozně rychle, to se určitě rychle dostanu zase zpátky nahoru, moje sekačka. Dámy a pánové, tohle je naprosto boží, uhni nebo tě se sekám, no asi ne, protože je to úplně k ničemu. Doprčic, tohle je boží hra, já ji vážně miluju, za těch 15 euro možná teďko bude mít nějakou pár procentní slevu, vzhledem k tomu, že jsou stále probíhají letní slevy na Steamu, tak za to se to určitě vyplatí a já věřím a doufám ve světlé zítřky a v úžasnou budoucnost této hry. No, nicméně, já vám ukážu ještě nějaká vozidla a potom se podíváme narychlo na to stavění. Protože to je samozřejmě docela komplexní a dá se tam postavit víceméně takřka cokoliv, takže to je na delší dobu. No, mám tady tyto vozidla, které jsem si samozřejmě odemkl, je tady ten vrtací stroj, který jste viděli v minulém díle a
Já si asi zaplatím všechny, protože jsou docela levné, takže si všechno tady můžu takhle brát. Ale mně se líbí tenhle ten parní stroj, který je super na vyrovnávání terénu. Myslím, že tenhle že vyrovnává terén. Vyrovnávej. Jo, mezerníkem vyrovnává terén krásně, takže já takhle můžu. Pokud si potřebuji tady mít krásnou rovnou placku nastavení, tak na to je tento stroj. Pokud potřebujete přejet koně, tak bohužel tento stroj na to není, protože jak víte, tak to bohužel nezvládá. Takže já si takhle můžu udělat krásnou rovnou placku. Bohužel samozřejmě to nejde do velkých výšin, opravdu jenom kam zvládne dosáhnout ten, jak se tomu říká, ten válec vepředu. Tak. Tak hezky zarovnat, abychom si tady mohli něco postavit. Já nepředpokládám, že to, co postavím, tak bude něco extra, protože samozřejmě na to nemám úplně největší. Ale ne, já jsem začal vyrovnávat špatně, protože na to nemám úplně nejvíce času. Vypadni z toho, ještě to tady rozbiješ. Marťo, postavíme něco tady. Tady je to fajn. Tady jsou kostry. Letadlo! Léta! Ne, já chci stavět, ne objevat úžasné nové věci, které můžu řídit. Proč mi to ta hra dělá, sakra? Ale chápete, že ne, přes nepilo. Toto je boží! To je boží! To je boží! Tady je to zasněžené, nebo co? Vypadá to. Ano, sněžný biom! Sněhulák! Sněhulák, já ho sejmu? Sejmu? Ne, nesejmu. Tak nic. O, další velký sněhulák. Ojej. No teda moc zasněžené to tady není. Sněhuláku, blbej. O, naboural jsem do sněhuláka. Ne, ono mi to. Ne, ono to vypadalo jako, že mi odpadlo kolečko. Naštěstí se tak nestalo. Ne, já chci už stavět a ne dělat takovéhle úžasné věci, což se taky nabízí. No dobré, já se vrátím tady. Víte, že ty biomy jsou opravdu krásně naskládané blízko na sebe. Tady je sníh a tady už je poušť, takže fajn. Ale je to LEGO sakra, takže nějaký realismus tady asi není na místě očekávat. A tady se mi to líbí, tady by se dalo něco postavit, že? Takže já přistanu ladně, ano, ladně jsem přistál, opravdu ladně jsem přistál. Samozřejmě to letadlo si tyko mohu zakoupit. Na koho máváš? Vždyť tady nikdo není. Tam na kaktus asi mával, nebo co? Sakra, vezmu kaktus tady ten. A jdeme se kouknout konečně na jaké to stavění, abych sem. Tady je to hezky ploché. Hezky se to. Co to sakra? Au! Ženo! Ženo! Neumíš to řídit! Neumíš to řídit! Jsi stejná jako. Je? Ne, jsem ohrožován! No, dobré, fakt dost dobré. A co já tady asi s tím mám dělat? Tady já chci stavět, sakra. Pryč s tím. Tak. A nech to tam, sakra. Nech to tam, já jdu stavět teďko. Nechte mě už stavět, prosím vás. Tak. No a tady samozřejmě je to stavění. Takže to se dá opravdu značně tady udělat veliké věci. A já myslím si, že začneme takhle. Ne, já to chci přebarvit. Chci podlahu, jaká bude mít podlaha barvu? Břevinou, tmavou, takovouhle. Tak, tohle to potom přebarvíme. Takže ne. Tak, takhle. Výborně. Suproš. Ženo, je budeme mít barák. Jasné? Bereš? Dá se to nějak jakoby. Nedá, co? Táhnutím, to je škoda. Toto chci. Toto chci. Tak. Ne, co je? Co jsem tu udělal? Co to je? Jo, nechci, ne. Jo, ježišmarja. Ne. Dámy a pá. Je. Ježiši, co to děláš? Martine, co to děláš? Ty se špatlal, ty se. Ještě kůň mi tady do toho běhá. Výborně, jsem zpátky. Krása. Tak. Ano, uděláme to. 5x5, asi jo, 5x5 to uděláme. Tak, tady běž zastavěna. No. Ano, zastavěna. Tak hezky. Stav, Marťo, stav. Protože ty jsi takový stavitel. Tohle potřebuji přebarvit na tu hnědou a tohle chci pryč. Jak to dám pryč? Pravým tlačítkem. Výborně. Tak. Krásný základ pro baráček. No a uděláme
Já nevím, jestli uděláme cihlový, uděláme cihlový, co vy na to? Že ano? Tak, tady máme cihly, jo, ježiš, to je malinkaté, to je malinkaté. Tak, jak to otáčím? Herkem, nečekaně. Tak, jasně, a ven bude toto asi. No, samozřejmě to stavění teda bude asi na delší dobu. O, cihličky, to je krása, to je fajn. No, tak. To bych vám případně, já to samozřejmě teďko nedodělám, to bych vám případně ukázal v dalším videu, jak můj baráček bude vypadat a co bych tam na něj postavil, já k němu potom udělám i přístupovou cestu a tak, jinak vidíte, že to je špatně, protože já to chci, takhle smaž, já to chci mít symetricky, to stavení je opravdu detailní a můžete si tam opravdu značně v tom vyřádit, což se mi hrozně moc líbí, protože těch kostiček jednotlivých toho liga je tady neskutečné množství a já věřím, že nebo nevím, jestli vůbec jsou nějaké jiné kostičky, které tady nejsou zahrnuty, ale určitě věřím, že ty sady, které jakoby, že jsem si z ní udělal ten domeček tam, který jste viděli, tak ty sady budou přibývat a doufám, že to bude tam následující updaty, budou obsahovat ten workshop, multiplayer a tak dále, protože to stavět v několika lidech, no, nebude to fajn, tahle hra je obecně hrozně příjemná k hraní a je hrozně příjemně hezky se hraje, takže by to bylo hrozně moc fajn, myslím, kdyby tam byl multiplayer a samozřejmě ty věci své jste mohli sdílet mezi ostatními lidmi. Já doufám, že to tak bude. No. To by bylo k tomu stavění, samozřejmě vidíte, že já vás nechci zdržovat tady jenom koukání na to, pokud ta hra, já doufám, že se mi povede potom spustit v okně, aby se mohl z ní dělat ten livestream, tak tam by to stavení bylo asi příhodnější, takže teďko to opustíme prozatím, tady máme základ pro můj domeček, já ho určitě dostavím, má žena, já ho určitě dostavím, vypadni, já ho určitě dostavím a ukážu vám ho, potom třeba na Facebooku, nebo na Twitter ho hodím, nebo možná i na Instagram by se mohl hodit, jak ten domeček vypadá, takže to se nebojte, v tom určitě budeme pokračovat, stejně tak budeme pokračovat v této hře, pokud uvidím, že se vám bude líbit. Prozatím ale myslím, že je to pro dnešek všechno a ukázal jsem vám dostatek dalších věcí z této hry a vy mi jednoznačně dejte vědět, jestli máte zájem o další video, kde by byl případně tento domeček postavený a byly by tam další zajímavé věci. Mějte se krásně a ta žena jde zase ukrás letadlo. Nech to letadlo bejt. Já vím, že ho chceš. Nech ho bejt. Nech to letadlo bejt. Nech. Já, víš co? Ty bys ho vzala a zase bys si s ním někam nabourala. Bude jistější, když já ho vezmu a ponořím se s ním do vody, do hlubin. Takže dámy a pánové, mějte se krásně, já se s vámi loučím, ahoj! Letí to pod vodou.